přeju, ať je dobrým rádcem a dobrým učitelem. Všechno. Petře, vy tam, i když tak máte, ten mikrofon ještě mluví, takže možná to bude slyšet. Já bych si dovolil říct trošku něco malinkato jinak, klasicky. Když jsem se dozvěděl, že bude ANO šéfe a někdo říkal, bude tady druhý Gordon Ramsay, tak jsem se na to podíval a říkal jsem, a to není Gordon Ramsay. Protože náš šéf je daleko uvěřitelnější, daleko lištější, daleko pravdivější a mnohem moudřejší. Takže já bych mu přál, aby mu to vydrželo a aby vlastně se ty pořady objevovaly dál, abych se mohl neustále hádat s dcerou, kde mají spát a nečumět na ANO šéfe. Takže je všechno nejlepší a samozřejmě knížce, jak to prodává. Já bych tam podstatný stavě, lidi vnímali opravdu jako knížku o vaření. A ne jako další knížkových karikatur. A celo by měla prostě uspět. Aby našla hodně diváků a hlavně hodně knížků. Zdenku, a ještě předtím, než si určitě všichni půjdou koupit knihu tady po mé levé ruce, tak upokládám v tom dětské části, jak mi bylo řečeno, tak určitě by mě na závěr zaznít tvá slova. No já vlastně můžu na závěr poděkovat všem, kteří se té přípravy zúčastnili. Děkuji Honzovi Kobylákovi, bez kterého by ta knížka docela určitě nevznikla. Honzo, pojď sem taky, protože bez tebe, bez tvého kreativního konceptu by ta kniha nevypadala tak. Plechovi, že si dal práci s tak nemožným ksichtem, jako je ten můj. A samozřejmě děkuji vám všem, kteří jste přišli mi tu knížku pokřít. Já doufám, že splní svůj účel, pro který vzniká a že vám s ním bude dobře. Já už jenom závěr, že děkuji moje rodiče a přeji hezký zbytek dne. Mějte se, nashledanou. Ale já si knížku do ruky nemám. A oči tady na nás dopředu, prosím. A tady nám ty všichni, prosím. A ještě jednou tady. A doprava. Jste trošku doleva potom, jo? Děkuju vám. A ještě jednou na mě tady, prosím. Tak.